Tak, dámy a pánové, pěkné odpoledne. Já jsem původně měl v plánu tady přednést 5 návrhů, ale nakonec přednesu 3 body a stručně je odůvodním, mají nějakou elementární logiku. Jako první bych chtěl zařadit bod s názvem Politická kultura, protože i vám chodí maily, to, co se tady děje poslední 2 dny, mimochodem i to, co se dělo při tom minulém projednávání pandemického zákona, jenom bych chtěl tady připomenout, že ten pandemický zákon bychom tady neměli, kdyby to nezamítl Senát, hlasy koaličních senátorů, aby se na to nezapomínalo, a to se asi připomeneme při něm. K té politické kultuře určitě patří jako první bod toho jednání. K té politické kultuře určitě patří to, že menšina nevydírá většinu, ale že většina zároveň neválcuje menšinu. A já, když jsem se tady podíval, protože se všichni diví, jak dlouho ta jednání tady běží, minulé pandemický zákon 35 hodin, tak já, když jsem se podíval, třeba stavební zákon jsme v minulém období projednávali 31,5 hodiny, ale přitom to trvalo 306 dnů. Čím to je dáno? Je to dáno tím, že prostě ty jednací dny končily v těch 7 hodin, maximálně v 9. Že nedocházelo k tomu válcování té většiny ve vztahu k menšině, že prostě tady budeme do té doby, dokud tady budeme a dokud se to neprojedná. Když se podíváte, Dukovany se projednávaly vlastně jenom 14 hodin, přitom to trvalo 400 dnů. To znamená, že my jako většina tehdy jsme respektovali to, že prostě jste si vzali pauzu nebo že tady někdo mluvil a ten bod skončil. A pak se to uměle neprodlužovalo, že by se jelo půlnoc, non-stop, jeden den, jedna noc, 2 noci. Tady jsme několikrát děkovali zaměstnancům poslanecké sněmovny, já bych jim chtěl poděkovat, ale oni tohleto všechno podstupovat nemuseli. EET 27,5 hodiny. A víte, jak dlouho to projednávalo se? 457 dnů. Téměř rok a půl. Ale přitom ta samotná délka toho jednání je kratší, než jsme tady jednali u pandemickém zákonu. Tyhle ty čísla prostě tady musí zaznít, protože to je o tom přístupu. Že buď tady budeme do usnutí, nebo já bych řekl do bezvědomí, a tím ta většina potrestá tu menšinu, anebo se prostě budou elementárně dodržovat některá pravidla. Já jsem vám dal tady nějaké příklady, nechci zdržovat. Rekord je novela zákona o potravinách. Ta se sice projednávala 8,5 hodiny v součtu, ale trvalo to 678 dní. To je 2 roky. Takže kdyby se to dělalo tímhle tím způsobem, tak je všechno tohle schváleno, jak vidíte, během 1-2 dnů. Takže jsem to nazval politickou kulturou, budiž důkazem, že naší snahu, aby jsme ty věci projednávali, ty důležité, že jsme opakovaně navrhovali, aby třeba rozpočet byl jako první bod, když jsme neuspěli, takže bude mimořádná nebo řádná schůze v pátek od 9, kde budou jenom 2 body, je harmonogram rozpočtu a rozpočet. Tolik tedy první bod. Jako druhý bod bych chtěl zařadit, nazval bych to debata nebo informace o porušení jednacího řádu, aby jsme si tam probrali vlastně to, co se včera odehrálo a to, co my jsme chtěli večer říct a navrhnout, aby se to vlastně ten včerejšek restartoval. Ono už to začalo totiž tím, že by vlastně ta schůze, pokud jste tam chtěli zařadit tu senátní vratku jako první, což je legitimní, ta vždycky byla v úterý, ale tam je termín 10 dnů. 10 dnů není termín, když je stav legislativní nouze. Ale pozor, stav legislativní nouze podle paragrafu 99, budu citovat, ve stavu legislativní nouze posoudí sněmovna před projednáním návrhu pořadu schůze, zda stav legislativní nouze trvá. Dojde-li k závěru, že podmínky pro jeho vyhlášení pominuly stav legislativní nouze, zruší. Když bych si tady vzal ten
podrobnější popis, o které jste to opírali i vy minule, tak my vlastně na každé schůzi musíme potvrdit, že ten stav legislativní nouze trvá, a pak podle něho jedeme. To se ale včera nestalo. To se včera nestalo. Stejně tak jako hlasování, jako procedurální hlasování, když se podíváte paragraf 60, tak procedurální návrh spadá, za faktickou poznámku se považuje i procedurální návrh, který se týká způsobu projednání některých bodů pořadu, což implikuje to, že procedurální návrh musí zaznít na mikrofon. Nedá se tam dávat aplikace, že to je stejné, jako když je veto, jak jsem tady slyšel, protože to veto může předníst předsedající, jakkoliv většinou to vždycky ten předseda toho klubu stejně tady řekne na mikrofon, ale to je úplně přece jiná věc, to je nějaká administrativní záležitost, to je veto, to není vybízení k hlasování. A tady je jasně napsáno, že procedurální návrh se považuje za faktickou poznámku, ke které se my všichni tady normálně hlásíme. Takže tolik jako bod číslo 2. Jak vidíte, nebudu to prodlužovat, nic tady nečtu, ale přijde mi, že to jsou důležité věci, které by bylo dobré, aby jsme si my tady vyjasnili a aby i navenek bylo zřejmé, co včera proběhlo. Jako poslední bod mi dovolte předřadit tisk 41. Vy chcete vždycky to pořadové číslo, je to tak? Tak to je bod 51, novela živnostenského zákona. To je ten návrh hlavního města Prahy jako třetí bod. A jenom připomenu, že my jsme tenhle ten návrh tady už jednou schválili a pak byl přerušen do této schůze. A on je někde úplně vzadu, v pozadí. Vy, zejména poslanci za Prahu, zejména za koalici, která v Praze vládne, STAN, Pirát, TOP 09, KDU, ČSL, jste to podpořili, já za to děkuji, protože jsou to vaši kolegové, kteří to schválili na zastupitelstvu hlavního města Prahy. A zejména je to pirátský primátor, který tohleto chce řešit. A proto mi přijde úplně zvláštní, že potom kolegové z pirátské strany, byť jich není tolik, tak se nejsou schopni mezi sebou domluvit a nakonec se řekne, že to zas tak dobře napsané není. Já jenom říkám, připomenu, že já jsem v Praze v opozici. Je to návrh, který připravila rada, zastupitelstvo to schválilo jednomyslně. Takže mohli si kolegové primátor, předseda klubu, případně minister pro místní rozvoj Ivan Bartoš to domluvit a nedělat ze všech kašpary, že my něco projednáváme, pak to tady předneseme, jede sem Hana Kordová-Marvanová jako radní, my to přerušíme úplně zbytečně, stejně ta schůze skončila, to si pamatujete, v pátek, ani jsme to nedoprojednali, ale těm lidem v centru Prahy vlastně vůbec nepomůžeme. A já tady připomenu, že tady jsou volby na podzim a hrozně se těším na to, až budeme zase někteří, kteří to nechtějí podpořit. A já rozumím, že někteří jsou konzistentní jako kolegové z ODS, to já respektuji. Jak potom na té ulici budete vysvětlovat. My bychom to rádi přijali, změnili, my bychom vám rádi pomohli, ale to víte, je potřeba to udělat koncepčně, je potřeba se na tom shodnout napříč a podobně. A to už těm lidem se říká 3 nebo 4 roky. Takže tenhle ten tisk už jsme jednou schválili, předřadili, je tam, je přerušen. Bylo by fér se s tím popasovat i třeba tím, že ho zamítneme. Ale je to za mě férová věc, kterou ti lidé na to čekají. I zamítnutí, i rychlé ne, je pro ně lepší, než že to tady budeme zase natahovat s příslibem, že Ministerstvo pro místní rozvoj, které mimochodem se na tom podílelo i tady,
tak že přijde s něčím geniálním. A zase uplyne půl roku a zase se to řešit nebude. Takže já vás o to prosím, podtrhuju, vidíte, není to žádný obstrukční návrh, ani to tady obstrukčně nereaguju, už jenom to, že tady člověk musí takhle obhajovat, mně přijde úplně bizarní. Mohl bych tady číst důvodovou zprávu a to, co pro ty lidi to znamená, já to dělat nebudu. Ty, co to znají, tak to znají, ti, co to neznají, ty mimo praští, tak ty to až tak nepálí. Jenom vás prostě poprosím o férovost. Pojďme to tam zařadit, pojďme to projednat, pojďme to třeba zamítnout, ale bude to prostě férové vůči těm lidem, kterým tohleto dlužíme. S respektem, že mimo Prahu to ty poslance až tak tolik nezajímá. Já jenom připomenu, že v minulém volebním období jsme takhle díky dohodě koalice opozice prosadili některé věci, které také se týkaly jenom Prahy. Připomenu směnárny, připomenu taxikáře, připomenu odtahy autovraků. To jsou všecko věci, které se zejména týkají Prahy nebo velkých měst, ale nějak jsme se dohodli. Takže ono to souvisí s tím prvním bodem té politické kultury. Pojďme nastavit novou politickou kulturu a zařadit něco, co je prostě jenom bylo technicky přerušeno předsedou klubu STAN s tím, že chtěl projednávat korespondenční volbu, kterou jsme stejně ani nezačali, a pojďme to doprojednat. Já vám děkuji za pozornost a děkuji za podporu. Byl by to tedy jako třetí bod jednání po těch dvou, které já jsem řekl, případně po nějakých dalších bodech, v případě, že ty dva body neprojdou. Děkuju. Ano, děkuju, jenom si ještě ověřím u toho třetího návrhu, bylo to předřadit bod 51, tisk 41 jako třetí bod našeho jednání. Ta čísla sedí. Děkuju. Tak, já přečtu omluvy. Pan